Čau Jindro, uplynul další týden, je to něco novýho? Takže novýho, aktuální váha nějakých 84,5 kg. Minulý týden, když jsme se to tady natáčeli, tak jsem nějakých 86,5. Takže 2 kg dole a pocity jsou zvýšený, no. Střídá se to, náladovost už taky přichází, přece už jsem měsíc a půl diety, takže už to odnáší svý, ale začíná to aspoň trošku vejce, takže tak. No. Změnil jsi něco ve stravě, tréninku? Víceméně ty sacharidy jdou furt stejně, snažím se držet ne vyšší, ale 300-400 gramů sacharidů přijímám a těch bílkovin, dejme tomu, že jim kilo masa denně, plus dávám si po tréninku protein, no. Takže ty bílkoviny mám docela vysoký, ale tak no. Z čeho čerpáš sacharidy a bílkoviny? Sacharidy mám z rejže a občas si teda dám grahový plátky nebo kukuřičný. A bílkoviny čerpám převážně, zásadně z masa, z kuřecích prsů, vařených na vodě teda. No a ten protein má jaký značky? Protein mám od Skytechu, Skytech Nutrition, ten modrý. No. A jsem s ním spokojený, co se týče stravitelnosti, chutí je výborný. Ohledně kardia, zařazuješ kardio nebo jak to máš? Kardio jezdím třikrát týdně, vždycky po tréninku a 30 minut po tréninku teda. No. Jo, a jaký typ? Pás nebo kolo? Nebo s kolo mě bolej kolena, takže chodím na páse. No. Přibližně v tepové frekvenci 125 až 135. Jo. Přibližně. No. A doplňky před tím kardiem dáváš nějaký, nebo jak to máš? Před tréninkem dávám aminokyseliny, tu Universal Unilevery a spalovač dávám. Aminokyseliny dávám 10 a 10. 10 před a 10 po a spalovač už dám 4 až 6 před. No. Pozinka, jak nacvičuješ si už ono? Tak jakoby, jestli jsou vždycky s tebou, no. Třeba nějaký fotky děláme, nebo když koukáš, jak to leze, tak jenom tohle, no. A jakoby... Ona se stala to až. Ježiš. Ty jde před závodem. Ono se stalo vždycky, když máš super kompenzaci, no. Že ten týden, ale tentokrát to chci, nechci to podcenit a chci přijít prostě už. Hudbu teda ještě nemáš, já kvůli bramouši. Nemám vůbec, no. Ještě jsem na tím nepřemýšlel, ale určitě to bude něco pomalejšího. Já nechci nějaký hip-hop a takový, jestli to jako vůbec. No. A co třeba osobní život, práce, ženy, tok? Takže práci. Pracuji, prodávám doplňky výživy v hlavě tady, v prodejně Fit Shop na Koláři Luci, která je teda mým sponzorem na přípravu mistrovství světa. A co ženy? No tak ženy, já nevím, jo. Teďka jsem, mám prostě takový ten svůj svět kulturistický jezdní, takže vůbec to neřeším, jo. Takže jsem prostě mimo, jak se říká takzvaně. Ty, co závodil, tak určitě ví prostě o co ne, no. Ale prostě jde úplně... Je to dobře, no. Jo, tak na jedný stranu určitě jo, že jo. Že si nevšímám prostě ničeho jiného a jdu si za svým. No. Mm-hmm. Když se vrátím ještě k tomu tréninku, jak to máš rozdělení třeba partie, nebo? Chodit cvičím 7x v týdnu a cvičím systémem, že ujedu víceméně celé tělo a pak opakuju, jezdím 2x v týdnu, jezdím ramena, triceps a biceps, jezdím taky 2x, protože ten vršek je prostě slabší, tak se ho snažím dohánět, že jezdím 2x v týdnu. Nohy teda vždycky jsem zařazoval ještě 2x v týdnu nohy, ale zatím čekám, jak to bude reagovat, až budu cvičit jednou týdně a zatím si myslím, že to jde docela, takže s tím ještě počkám. Tak, takže co, tak příští týden, tak zase něco natočíme, ne? Jo, uvidíme se příští týden a... Jo, dáme nějakou pozovačku live, to tok. Asi jo, takže se těšte a...